Co mají společného žába, pašík, medvěd, zápasník sumo, pan farář, zámecké paníčky a krojovaná chasa? Přesně takové pestré osazenstvo se o poslední únorové sobotě sešlo v ostatkovém průvodu ve Velkých Pavlovicích a ten o sobě dal pořádně vědět, za bujarého zpěvu a tance prošel napříč celou obcí. Ostatky přitom mývaly ve Velkých Pavlovicích dlouholetou tradici, ta ale postupem času vymizela a obnovit se ji naplno podařilo teprve před 3 lety. První ročník byl spíše o tom, že jsme se sešli, prošli jsme vlastně průvodem jakoby masky Velkými Pavlovicemi, vrátili jsme se do Sokolovny, kde byla taková jenom menší taneční zábava. Zatímco jsme viděli, že účastníci nebo prostě, že ten zájem je, takže druhý ročník už byl o tom, že jsme měli zastavení u hospodářů. V loňském roce jsme měli 3 zastavení, v letošním roce už bylo 5 a myslím si, že v příštím roce si to prodloužíme a ten zájem jako těch občanů je a je to vidět i na tom počtu těch účastníků, že nás přibývá čím dál víc. Jak už to při správných ostatkových oslavách bývá, nouze nebyla o dobrou náladu, nejrůznější dobroty a chybět nemohlo ani lahodné víno. To se nalévalo u místních vinařů, kteří se zodpovědně zhostili role hospodářů. Za naše vinařství my jsme připravili tady tenhle prostor, aby se mohla dojít muzika zahrát, aby se mohli návštěvníci, nachystali jsme samozřejmě vína a asi před půl hodinou jsme dodělali nějaké ostatky, aby byly pěkně čerstvé, takže to byly asi naše přípravy tady k tomuhle. Nabízíme rulanské šedé v pozdním sběru, jedná se o víno polosuché a frankovka rose v pozdním sběru opět. Byli jsme osloveni paní Zitou Dvořákovou a snažíme se, aby se obnovila ta tradice tady těch ostatků, protože je to pěkná tradice. Pánu hospodáři, celému tomuto domu vyšlím to nejlepší. Tento ostatkový průvod donesl do vašího domu trochu toho tepla, jara, všetci vám, vaší hospodyni. Obnovit tradici ostatků se přitom ve Velkých Pavlovicích podařilo po dlouhých desetiletích. Já jsem jako malá jezdívala vlastně na Vysočinu, kde slaví Fašáňk a hrozně se mi líbilo, jak tam bývaly ty průvody masek. A pak jsem jednou večer seděla a přemýšlela nad tím doma a měla jsem ještě doma 95-letou svoji babičku a tak si mi o tom říkala a ta mě řekla, že tady kdysi bývaly ostatky. Tak jsme potom začali pátrat a zjistili jsme, že asi tak 65-67 roků zpátky tady vlastně ta oslava těch ostatků byla poslední. Přestože se ostatky podařilo ve Velkých Pavlovicích obnovit teprve nedávno, před 3 lety, program čerpá z tradičního zvykosloví. Nám se podařilo ještě zachytit od starých pamětníků, zhruba před 65 lety se tu konaly ostatky a potom jsme zapátrali v pramenech, v různých kronikách, ve sbornících, ve zpěvnících. Našli jsme písně, které se tu zpívaly, u kterých byla zmínka, že se používaly hlavně na ostatky. Etnografka Zdenka Jilinková tady zapsala někdy v 50. letech taneční hru Kdo nedělá to, co já, kde je zmínka také o pivu, což jsme zase pospojovali s pivovarem, který se tu zmiňuje už v 17. století ve Velkých Pavlovicích. Takže ty ostatky tu určitě mají dlouhou tradici a kdysi se tu určitě slavívali, tak jak ostatní svátky v roce. Poslední únorová sobota sice připravila ostatkovým oslavám ve Velkých Pavlovicích přívětivé počasí, přesto ale bylo nutné svědomitě dodržovat i pověstný pitný režim a doplňovat kalorie. Víno je úplně všechno skvělé, protože dneska jsme byli asi u 5 vinařů a můžu říct, že všechny, úplně všechny byly vynikající od červených, Vlašák nebo Donfelder, měli jsme rulanské šedé, všechno bylo opravdu výborné. Tak jak vidíte, dostali jsme uzený, klovásky, koláče, jitrnice, jelita, špek, boží milosti, koblihy. A co s tím uděláme? Všechno spořádáme. Poté, co ostatkový průvod prošel Velkými Pavlovicemi a zastavil se u všech vinařů hospodářů, zamířil do místní Sokolovny, aby tam mohl program naplno vygradovat.
a plány do budoucna? Organizátoři ostatků ve Velkých Pavlovicích rozhodně nemíní usnout na Vavřínech. To jsme právě dneska už diskutovali v průvodu, že máme teďka, řeknu tak asi půl roku na to, si vymyslet nějakou tu třešničku, protože asi to bude chtít něco ještě víc, něco přidat, ale určitě to dál rozvíjet a když ten zájem tu je, tak v té tradici pokračovat.